Ahoj děti, zdravím i rodiče, kteří pouštíte tady ty krásné školní pohádky. Když nám pan ředitel zadal úkol, aby jsme nějakou pohádku vybrali, tak jsem si hned vzpomněla na mé dětství, kdy v televizi toho moc ještě nebylo. Magion a Vega začínaly až v 16 hodin, tak nám maminka často pouštěla gramofonové desky s pohádkama, anebo jsme si promítali. Tak i já jsem vybrala dneska jednu pohádku z promítačky a je to moje nejoblíbenější o červené karpince. Byla jednou jedna hodná a roztomilá dívenka, kde kdo ji měl rád, ale maminka a babička ji měli nejradši. Babička ji upletla červený čepeček, karkulku a podle toho čepečku jí říkali červená karkulka. Babička bydlila na samotě, v chaloupce za lesem. Nechtěla se stěhovat do vsi, v chaloupce za lesem si zvykla, a co by si bez ní byly v zimě počali zajíci, srnky, ptáčkové. Vždycky pro ně měla něco dobrého na zub nebo do zobáčku. Jednou v létě maminka napekla koláčů. Odlila do láhve malinovou šťávu a řekla karkulce. Babička u nás už měsíc nebyla, donesí to a vyřití, ať se k nám brzo přijde podívat. Karkulka vzala košíček s koláči a malinovou šťávou a šla. Maminka za ní ještě volala. A karkulko, nehoň se cestou za motýly, nekoupej si nožičky v potoce, jdi rovnou, ať nezabloudíš. Karkulka kývla hlavou, že slyší, až se jí copánky házely na zádech. Dostala se za ves, přeběhla jednu mez, přeběhla druhou mez a už před ní stál vysoký les. Karkulka šla a šla, travičkou, pomechu a lidem na polích a skřivánkům nad polem už byla z doslechu. Došla k potůčku. Byl parný den, a karkulka neodolala, položila košíček z koláči do trávy a zula se. Bosýma nohama se cachtala ve vodě, voda ji příjemně chladila a sluníčko uspávalo. V tom se před ní na druhé straně potoka rozhrnulo křoví a z křoví vyšel vlk. Dobrý den, karkulko, kam pak kam? Zeptal se. Chtěl mluvit dobráckým hlasem, aby karkulku nepolekal, ale neuměl to. V hubě mu to skřípalo, jako by se o sebe třeli rezaté hřebíky. Karkulka nikdy předtím vlka neviděla. Myslela si, že je to velký pes. Zatřepala na něj ručkama a řekla: Dobrý den, pejsku. Nesu babičce koláče, už měsíc u nás nebyla. Chceš ochutnat? Sáhla do košíčku a hodila vlkovi koláč. Vlk přičichl ke koláči a ošklíbl se. Maso nemáš? Poptal se. Nemám, odvětila karkulka. Nevadí, řekl vlk. Koláč si nechám k večeři. Koláč mu nevoněl, nejraději by se pustil do karkulky. Ale nedaleko odtud praskaly větve a zněly hlasy dřevorubců. I bál se vlk karkulce ublížit. Kde pak bydlí babička? Ptal se. Jak to, že nevíš? Divila se karkulka. V chaloupce za lesem jde se kousek dolů podle toho potoka, pak cestičkou vlevo a za chvíli si tam. Víš co, karkulko? Pravil vlk. Budeme závodit. Ty jdi dolů podle potůčku a já půjdu proti vodě. Schválně, kdo tam bude dřív? To víš, že já, pejsku, smála se karkulka. Půjdeš-li proti vodě, nikdy se k babičce nedostaneš. Hned vstala, obula se, vzala z trávy košíček a běžela dolů s potůčkem. Vlk šel kousek opačnou stranou proti vodě. Když už ho karkulka nemohla vidět, skočil do houští a hnal se křovím a strouhami rovnou na kraj lesa. Hop a hop a hop a
už byl u dveří babiččiny chaloupky. Zaklepal na dveře. Kdo pak to klepá? Ozvalo se zevnitř. To jsem já, vaše Karkulka, zavolal vlk. Ty ses nějak uběhla, Karkulko, ozvalo se ze světničky. Máš chraptivý hlásek. Babička se už nemohla vnučky dočkat a otevřela dveře. Spatřila vlka, vykřikla strachem a chtěla vlkovi přirazit dveře před nosem. Ale byla slabá. Vlk ji odstrčil a vrhl se na ní a pak ji spolkl. Potom si dal na hlavu babičin čepec, nasadil si na nos její brýle a lehl si do postele. Vzal si babičin zamilovaný kalendář a dělal, že čte. Karkulka byla dosud v lese, nespěchala, jen se hřála na slunci. Ani jí nenapadlo, že by jí vlk mohl předhonit. Tu utrhla malinu, kousek dál si s beruškou zahrála na nebe a na peklíčko, tamhle zase se pustila za motýlem. Konečně přišla k chaloupce za lesem. Zaťukala na dveře a zevnitř se ozvalo. Kdo pak to ťuká? Hlas byl hrubý, jako cizí. Karkulka se trochu zarazila. To jsem já, babičko, vaše Karkulka, zavolala. Pojď dál k babičce, je odemčeno. Karkulka otevřela dveře a vešla do světničky. Už jsem si, babičko, myslela, že to nejste vy, pravila, když spatřila babiččin čepec. Máte takový divný hlas? Nediv se, děvenko, uhřála jsem se a napila jsem se studené vody. Trochu stůňu. Karkulka vyřídila pozdrav od maminky a na stůl postavila košíček s koláči a malinovou šťávou. Pak šla dát babičce hubičku. Babičko, vy máte velké uši, zavolala polekaně. To abych tě lépe slyšela. Babičko, vy máte velké oči. To abych tě lépe viděla. Babičko, vy máte velké zuby. To abych tě mohl lépe sníst. A jak to vlk řekl, vyskočil a Karkulku spolkl. Ta dvě sousta, babička a Karkulka, ho však náramně tížila. Svalil se na zem a usnul. Šel kolem chaloupky myslivec, babiččin dobrý známý. Uslyšel ze světnice divné zvuky, jako by tam někdo řezal dřevo. Nakoukne oknem a vidí, jak na zemi leží vlk s nafouklým břichem a chrápe. Myslivec nemeškal, vpadl dovnitř a tesákem rozpáral vlkovi břicho. Z břicha vyskočila Karkulka a za ní babička, obě živy a zdrávy. Vlk spál dál jako zabitý. Karkulka se radovala, babička taky, ale ještě neměli vyhráno. Naplnili vlkovi břicho kamením a potom se schovali za pecí a čekali, až se vlk probudí. Vlk se za chvilku vzbudil a skuhral. To mám žízeň. Kamení ho tížilo a sotva se dovlekl ke studni. Nahnul se nad ní a kamení ho stáhlo dolů. Žbluňk! A vlk se utopil. Babička uvařila kávu a pohostila myslivce. Koláče mu chutnaly, tuze si je pochvaloval. Najedl se a myslivec dovedl Karkulku domů. Zrovna jsem se tamtudy do světa bral a jak jsem to slyšel, povídám dál. Zazvonil zvonec a pohádky je konec.